Když máte nějaký obr, kámo. Čau, jsem Šveriko, jsem Šveriko z dalšího Minecraftu, z dalších milionů. A dneska, lidi, instantně, já jsem omylem šlápl na to tlačítko právě vlézt na tuhle tu motorku. A musíme momentálně ujet tady z té lokace, tady z tohohle rekord shopu, protože vlastně, jak jsme minule ukradli ten diamant, tak jak se to nelíbí nějakým šesti lidem, který jsou strašně jako hrozně vysoce postavený jako zloději, tak se jim to nelíbí, protože my jsme to vlastně ukradli jim. No a teďko nás honěj, takže to musíme nějak vyřešit, máme tady právě nějakou tu ženskou, která je tady teďko vidíme na tom měřáku dole, tak takhle vidět jako jak ona je daleko od nás, jenže jakmile jsem ještě jakoby se nehnul, tak to ještě nezačal, díky bohu za to. Takže musíme prostě jí ujet a nesmíme se nechat chytit, protože to by bylo velmi špatný, takže pojďme se do toho rovnou vrhnout, já teda začnu krásně jako tady jezdit, ježišmarja, je přede mnou, ona tam přede mnou lidi, musíme rychle odsud, ježišmarja. Tak OK, takže evidentně nejen ona mě chce dostat, ale evidentně daleko víc lidí. Jakoby všechna ta šestka. To je vlastně to, z toho filmu Minioni, ne? Pokud se nemýlím, sakra, no tak pěkně mi dostali, no. To bylo celkem rychlý teda, co si budem. Takže musíme se do toho teda vrhnout ještě jednou. Aspoň uvidíte takovou aspoň cutscénu, co se tady pro vás připravili. Vidíte to, že tady ta šestka tady jede. Tady to je naše vozidlo, jak vypadá, celkem jako docela zajímavý. Dost by mě zajímalo, jestli můžeme nějaké trychlejc. To byla ona, ta Belle Bottom. A jo, prostě tady uvidíte prostě, kudy máme prostě jet. No bude to hodně zajímavé. Takže tak lidi, pokud se vám bavili, jako líbí, dejte like, jako vždycky. A prostě naspomněte tam ty lajky, prostě ať vidím, že prostě o to máte zájem o další díl a podobně. Nicméně máme se dostat přes ten most, aby jsme teda to nějak dali. A jdem se to vrhnout ještě jednou, takže jedem. Jedeš? Jo, co jsi říkal, ty krása. OK, co tady mám? Fart bombu. Tady teda můžu jen takhle hodit. O, já ji můžu takhle házet možná i víckrát. Ty krásou, a hlavně teda ta fart bomba teda jakože to pěkně teda jako smrdí, no. OK, teď teda máme evidentně teda tu ženskou, která po nás hází ty krucifixy, nebo co po nás hází, nevím prostě, ale je to divný. Ale dobrý, tentokrát jsme to teda dali, dostáváme se teda konečně dál, takže uvidíme, co se teda teďko v tu chvíli bude dít. Já pojedu asi tudy, tady máme nějakou super věc, to je další kostým, nice pro Miniona. OK, tak pojedeme nahoru. Dobrý, už jsem si říkal, že se snad jako budeme úplně nějaký zpomalený, nevím. A zatím v pohodě. Oh, mám tady nějaký další týpka, který mě chtěl zajet. Ježišmarja, tramvaj. Ještě další týpek, pozor, hele, hází po mě teda nějaký nákladňáky. Tramvaj zase znova. Teda je to šílený, to vám teda povím. On to chce po mně schodit. Kriste, ty krása, tamhle další kostým, beru ho. Mámo, night kostým, tím pádem můžeme mít konečně rytíře Miniona, nice. Když má, on je tam, ne, já si srandu, že jsem jenom prostě jel někudy jinudy, tak najednou, že mi to chytlo. Takže se do toho budeme prostě zase znova pustit a doufám, že tentokrát to bude úplně v pohodě, jestli to v pohodě nebude, tak jsme jako v řiti asi, no, co si budem. Ty krásu, pěkně to tam házel. Hlavně jsem se pozor na tu babiznu, protože ta babizna mě předtím dělala největší problém, co si budem. Dobrý, babizna v pohodě, pojedeme teda dál. Já tentokrát pojedu tady tudy, jestli teda budu moct, jo, tady mezi těma dětmama, co tady teďko hezky jsou nějaký sváče, se mi tam málem přejel, že jo, před chvilkou. A OK, pojedeme teda tady tudy nahoru. Doufám, že mi ty kostýmy to nezmizely, protože nechci to sbírat znova celý, ale vypadá to, že to asi nezmizelo. Tak doufám. OK, takže tudy v pohodě zatím, teďko hází ty auta, tak se nesmíme nechat trefit. Taky v pohodě. OK, mě by zajímalo, jestli máme nějaký jako special třeba trysky, jo, co tak jako oni mi tam jako říkali, tak my bychom něco měli mít, nějaký turbo trysky, jo. Ale nevím, jak je mám jako použít. To je jako asi ten největší problém. Já jsem z toho sesedl, to jsem nechtěl. Sakra, tady mám teda strom, to je to, co mě zase dostalo, já jsem se měl asi zpomalit, no. Tu máme tu... Kámo! Co se zase stalo? Dobrý, jedu dál, jedu v pohodě, nic mě teďko nezastaví, doufám v to teda. Takže se mám dostat rychle tady tudy nahoru a co teď? Prostě jedem dál, jo, zatím mi teda teďko nikdo nedostává tady teďko, jo. A-o, už tady stál ten týpek, dobře, co proti mě jede. Zatím jinak nic. Máme teďko doprava, dobře. Tady už jsme teda na tom mostě, sláva. Boost activated, parádička a jsme ve finiši. Yes. Paráda. A
Počkej, my jsme doma? Co se sakra teďko děje? You've successfully returned, OK. Máme si prý zajít pro nějaký jako zařízení a pokouknout se na to. A potom zároveň tady máme teda mapu, kde máme zvýraznění nějaký lokace, jo. Což je dobrý. Pak tady je storage box, jasně. Kde máme teda všechny možný itemy. A tady máme odemklý všechny kostýmy na miniony. Tak to je nice. Paráda. A co je tohleto? A jo, tady máme trofeje, co jsme asi nejspíš všechno ukradli, vypadá to teda asi tak, no. Tady teleportation device, to mě potom jako dostane asi nejspíš asi nahoru, nebo do nějakých, nevím, co tam potom bude. A tady jsou teda potom evil gadgety, které potom můžeme využívat právě pro, jako, vyloupení a takhle, no. Co je sakra tohle? Wellion Wheels? To totálně trošku nechápu, co sakra je, no, snad to vyřešíme. No a vlastně já si můžu teda najmout úplně kompletně všechny miniony, který máme teďko tady, takže... Jo, tady teďko mi říkají, že prý mám ty miniony, všechny, co tady mám, naučit, aby se prostě... aby se uměli bránit oproti ostatním lidem. A prý, že máme zajít do nějaký kung fu školy, takže prej tam asi je to teda naučej. Nicméně já si teďko tady takhle teda hezky ochočím moje krásný miniony. Nice, máme jich tady jako teda fakt jako hromadu, což teda to prostě jak za mnou běžej, to je šílený. A tady teda, pojďme se na to mrknout, co tady teda máme? Lair teleporter, jo to jsou teleporty do nějakých těch určitých lokací, kde prostě mají oni nějaký svoje doupata, ty nepřátelé. Zajímavý, ok, mission progress, tady máme teda stále tohleto, tady máme teda auto, ježiš, to jsem nechtěl teda, to se omlouvám, se tady takhle prdnout. Kdyby aspoň ta fart bomba vždycky šla takhle pryč. Vehicle selector, co tady teda máme? Ten vehicle... Počkej, schválně, co se stane? O, on se mi tady takhle spavnul. O, a my jsme se dostali ven. Takže jsme teda za grua, ale malýho kluka. Jenom by to teda jako neříkali hned na začátku, což je celkem škoda. Ale jsem prostě gru. Jo, takže parádička. Vylezem tady tím pádem nahoru a zajdem teda zpátky zase do naší základny, protože tam musíme vlézt jen tady tudy, což mi přijde trošičku taky naprtno, ale co se dá dělat. Tak, naše základna, nádhera. Tak máme teda nějaký bonus potom, že teda jako podle toho nějakého určitého score nebo podle toho, kolik dostaneme prachu, tak se nám vždycky odemkne nějaká jako věc, nevím, co to je prostě. Collectibles container, to nic asi zatím, ty collectibles moc jako neberu. Tady se vám prý kouknu ještě sem, jo, tady máme teda ty krásný, počkej, toho Knighta bych mohl taky využít, ne? Kde ale je ten Knight tady? Tady nikde žádný Knight není. To je trošku divný, ne? Hele, Buildra dáme jednoho. Dáme určitě jednoho hasiče. Jednoho DJ. Ulala. A jednoho toho flashlighta, jo? Tak, já si myslím, že ideál. Když má ten Knight je divnej. Jak furt dělat ty zvuky. OK, takže tady jsme to asi vyřešili. Tady mám teda nějaký ty itemy, které potom můžeme využít, a ty mám teda všechny u sebe. Takže v ten moment si myslím, že asi můžeme jít na nějakou další misi, protože nevím, co jiného bychom teďko dělali. Takže, mission progress, interact to activate. Nebo jak to mám jako aktivovat? Jo jasně, já to chápu, my si tady právě jakoby vylepšujeme nebo odemykáme právě ty auta, takže za ty peníze, když budeme mít dostatek peněz, tak budeme mít konečně nový auto. A já jsem získal teď tohle Nunchuck Scar, což je teda ta od té ženský, ne? Vlastně od té babičky, tak jsme získali takovýhle autíčko. OK, co máme teda objektiv? Visit Master Chou in Chinatown to train your minions. Problém je, že nevím, kde je teda Čína, jo, počkej, tady máme mapu. Nevím, kde je teda ten Chinatown. Takže my jsme, počkej, ukaž to, my jsme tady. On je kousek od nás. Může přestat padat furt neustále, protože to furt neustále padá podle mě na ty miniony, ne? To je divný, no, tak počkej, já se tam ještě jednu tady. Ne, tak my jsme úplně totálně někde v žití a máme se právě dostat sem. Jo, dobře, no, tak to ještě bude docela zajímavý, tak jenom teďko najít ten bridge, ten je tamhle, tak já tam teda nějak rychlosti dojedu, už máte tohleto. To jsou nějaký banány, interakt, počkej. O! Oh! Získal jsem banány, nebo collect as many banans. Jo, počkej, já je mám takhle jako sebrat všechny, jo, mi chci říct. Ježiš, má takováhle v vozovkách minihra, že sbírám banány. Teďko bych to docela očekával, že tady budou minioni, kteří mi to budou chtít krát ty banány. Ale evidentně vůbec ne, to docela se divím. Takhle, další banánky, děkuju. Teď mám další banány nahoře. Už má takováhle kravina, takováhle v vozovkách minihra, jenom taková... No, why not, prostě. Hele, teďko ale nechci nic říkat, nevidím žádný už banány teda. Což možná bude trošičku problém. No, tak asi challenge nedám. Nevadí, tak aspoň jsem si snad nabral nějaký banány, no, uvidíme.
Tak či tak, já teda jdu tam a uvidíme, jestli se náhodou něco teďko stane nebo jak, jako jak to bude vypadat, no. 42 banánů přesně jsem získal. Dostal jsem je jako do inventáře? Ne, nedostal jsem je nikam, tak to je divný. Škoda, že tady nemáte prostě třeba víc takových miniher. Kdybyste si právě mohli třeba prostě dneska zahrát jako aspoň jenom takhle ty minihry, protože to vypadá jako fakt, to je vtipný. Ale tak či tak, já jsem se portnul domů a já jsem teďko tam skoro už byl. Jo, tak už vyma se cece a kudy máme jako jet, máme asi spíš tudy a teďko se hezky zahnout a evidentně tam asi dojedem. Ano, je tady čínská čtvrt, takže tady by to teda asi nejspíš mělo být. Teda já v to fakt jako doufám. Co jsem to našel, co to je? Kung Fu Minion kostým. Ojojoj. OK. Nacházíme se tady teda už, nebo jako jak to vidíš? Jo, to je ono, tady to? To je ono? Jo, Kung Fu trénink. Jdeme na Kung Fu trénink s Minionama. Počkej, mám se pokazat tady s tou holkou, nebo jak to mám jako vidět? Počkej. Jo, už s ní kecáme, já dám teda jednomu Minionovi ten obleček, jo. Ještě máte jak Bruce Lee. Ježiši Kriste. Bruce Lee Minion. OK, co tam teďko tady říká? Jestli se chceme teda naučit Kung Fu, a tak máme se s ní sejít někde v backroomu. Tak jdeme vnitř. Ne, já jsem za Miniona zase. Ježíš Maria. Takže my se fakt učíme teď jako jak bojovat, jo. Jaj. Tak jo, good luck, you will need it. Ano, přesně tak, budeme potřebovat velký štěstí, tak jdem na to. Musel se teďko tady klanět, no dobře. Listen to the master show. Tak jo, jdeme teda to, budeme následovat její pokyny. Jak teda se naučit kung fu. Schválně, jak vypadám, já jsem normální Minion, nevadí. O, mám nunčaky, OK. Což na to, Ishma, jak on útočí, to je top. Dobře. Collect your energy and release it by dashing forward with incredible speed. Počkej, a jak mám jako dát dash? A tu energii mám jako nabrat taky jak? Ishma, teď to hoří. Ishmaria. Hit to charge, OK, počkej, šup, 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 naflákej to. Activate the roar, jak to mám sakra jako, čím to mám aktivovat? Hit to charge, počkej. Já nevím, čím to mám aktivovat totiž. To je to nejhorší, pravým tlačítkem možná? Ukáž. Joj. Pravým tlačítkem na 100%, oh. Kdo to sakra je? To jsou nějaký zloději. Tak to já si budu muset dostat. Tak jo, pojď, můžu se hejbat? Oh no, you like picking on little guys, huh? Dobře, jdeme teda dostat všechny, tak pojď. Jdeme si aspoň natrénovat to flákání těma nunčakama. Ježma, pravý tlačítko, nice, pěkně se odhodil. Tak, pojď dostaně všechny. Tohle týpka ještě potřebuji, další přicházejí, pozor. Takže, tady je týpek, OK, nazdár hoži. Teď to podpálím pod váma, doufám, že jste rádi. Dobrý, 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 rychle, rychle, všichni musíme dostat. How ironic, jak ironické, co je ironické? Když máte nějaký obr, kámo. Co to saká, co jsme tu tady zas našli? Jež, o dobrý, on chcípnul hned, ale. To vypadá dobře, ještě tady mám teda posledního, tak tohle teda jenom nějak dostaneme a máme to. A Miniony teda dole teda taky po něm mě přijde. Takže najednou stranu to je zase v pohodě takhle, no. Jsou všichni, ne, ještě dva jsou tady, ještě dva. Já vidíš, já už si myslím, že to je konec. Tak pojď, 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 jeden. Ten druhý, ten půjde takhle. Skvělý, pozor, druhá wavka ze tří. A já myslím, že už je konec. No dobře, no, tak jako v pohodě, jako já jako čas mám, viď, pohodička. Prostě musíme mlátit jak magoři. Prostě dneska máme kung fu trénink s mimoněma. To je velký šílený tohleto. Tak, dobrý, co mrtvý. Tady mám dalšího. Kámo, vás tady je, tepe šílený v té jedné wavece, jich je strašně moc. To bude třetí wavka, ne? Předpokládám, ještě má další to ty obři. OK, no, tak pohodě, pohodě, pohodě. Activate, dobrý. Tak, jsou mrtví. Dám ještě jeden. Už mám teda třetí waveku a rovnou lidi vám se přiznám, že jsem přiznal, přiznal. Že jsem přišel na to, jak dělat ten speed, či už na to pravým tlačítkem, má takhle se dostanu dopředu. Takže to jsme se naučili teda novou věc, což najednou stranu jsem docela rád, že jsem to jen tak jako random vyzkoušel. Takže paráda podle mě. Tak, tady ty teda taky dostaneme, takže nazdar. Ty jsi to přežil, jo, ty medvěde obří. To se docela divím. Tak, dobrý. Tak, ještě někde? No jo, je vás tady ještě hromada, to je šílený. Ještě activate. A tady jsou ještě další dva obři zase. Ježíš Maria, kolik vás ještě půjde? Ještě jeden, pojď, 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 pojď kam, už mám málo HPček. Musím se dát pozor. Ne, já umřel. To si děláš legraci, ne? Počkej, wow, you really whoop their butts. Oh, nice. Good job, Minion. Dobrý, takže dobrá práce, díky bohu za to. A náš trénink je kompletní, takže už se nemusíme ničemu učit a je to v pohodě hotový. Try learn, very, very interesting.
OK, new minions have arrived in the lair. Dobře, takže super, nějaký nový minions zase dorazili do naší základny. Pozor, získali jsme teda nějakou zprávu, že nějaký další týpek se s náma chce sejít. Nějaký padouch, to zní dobře. A chce se s náma sejít u banky zla. Což nevím, kde teda mu to jaďko je, no. Takže možná asi budeme vykrádat společně, těžko říct. Tak či tak, tohoto ale lidi budeme dělat až příště, už doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like a uvidíme, jak to bude dál pokračovat, protože to vypadá fakt super teďko. Tak zatím mějte, zatím čus.